My jsme možná přepsali historii tady a tam je pílo s Pemkou. Jo, ten Kubík, ten se změnil ale na jeho clickbaitera. Já zvítám tě u tohoto úplně speciální vedejka, protože jsme právě v mých friendly gamech přišli na úplně totální bug. Jsem tady hrál zrovna s Filosem, jinak jeho kanál máte dole v popisku, nejspíš nebude slyšet na videjku. Může klidně pozdravit. My jsme přišli na to, že jsme hráli friendly game a najednou se do našeho týmu bugnul týpek a jsme tam tři. Jdeme, ready. Třeba největší halu, já si zkontroluji, jestli se to natáčí. Pokud nevěříte, jestli se to nepovede teďka, tak já mám dva replaye, kde se dostalo a klidně vám oba dva můžu pustit. A teďka, ukaž. Jsme? Čumte na to lidi. Čumte, Luky, jedna a tam je Fílo s Pemkou. Tak, já, tohle není žádný clickbait. Čumte, Filos, Luky a já jsme tři v týmu, kámo. Luky nejspíš nehraje, já nevím, jestli je Luky bot nebo ne, ale my jsme prostě votrolé Brawl Stars. Čumte na to, kámo. To je prostě největší halus toto. Já to nechci přijít, my už jsme jednou, jako vyhráli jsme, že jo, protože to je tak těžký zabít prostě tři lidi, hoši. Skoro ho zabil. Easy. Kámo, to je tak... Co to je, ale to je takový halus, vy jste možná ani nevěřili miniatuře, vy jste si mohli říct, tyhle ten Kubík, ten se změnil, ale na jeho clickbaitera. A já, ne hoši, já fakt mám v týmu další dva lidi. A hrajeme duo showdowny. Tak to ne. Pokud se vám podobný... Pokud chcete další videjka o nějakých budz... My jsme možná přepsali historii, tady to se v životě možná nikomu nestalo. To je na tom to nejlepší, hoši. Sdílej určitě video mezi kamarády. Úplně co to jde. Sdílně video pro další objevení nějakých kámo bugů. A pro další díl, jestli chcete zase objevit nějaký bugy, tak tady hoďte 5000 lajků, je to velká hranice. Viděl jste tam, prostě jsme se objevili i tři. 5000 lajků je velká hranice, ale tady to se prostě jen tak někomu nestane, možná jsme s Filosem přepsali historii, jo? Neskutečný, kámo. Takže jdeme další hru a vidíte, jsme tři? Ne, tři? Leon! Tak jsme fakt bugli, Filosy, my jsme fakt bugli Brawl Stars. Koukejte, znovu a znovu, Jean, Brock a Leon v jednom týmu. Nevím vůbec, jak se to stalo. Vůbec nevíme, kdybych věděl, tak vám to klidně řeknu, ale já nevím, jak jsme to udělali, jo. My fakt chceme natočit co nejvíc záběru a pak to třeba poslat úplně po světě. A tohle toho, ši, komu se tohle stalo? Přesně tak. Ostatní lidi tady to nevidějí, jo. Tak tady to je třeba ne... A oni se nás všichni bojejí, ne? To je úplně nejvíc OP. Kámo! Takže jak říkám, sdílej video mezi všechny své kamarády. Filosův kanál, YouTube kanál, Instagram máte v popisku videa a pro další díl takovýhle objevení haluzu hoďte 5000 lajků. Je to sakra velká hranice. Ale tady to se prostě jen tak někomu nestane. Snad se všechno bude natočený jak má. Nějak to pěkně se stříjem, ale tady to je prostě halus jak kráva. A největší prdel na tom je, že ten Luky není v té friendly game. Dobré. To je úplně neskutečný. Tak jo, já vezmu, já nevím, tady to už je úplně jedno. Já mám brutální radost. Dnešní friendly game už dohrajem jenom na duech. čumte na to. Jsme tam tři. Já vám to potom... Až budem zase v lobby příští hru, jo, BTV, my jsme to bugli asi tak, že to je jako sola, protože mě se nezbírají power, jak můžete vidět. Vidíte, mi se až teďka sebral. Protože já jsem jakože...
Já jsem s Philosem v týmu a pak je Philos s tím Lukem. Takže když Philos... Ne, a ty seš, jo, takže když vlastně ty budeš sbírat ty pavry, tak mě se budou přičítat i jemu, že jo. Ale jinak se mě nepřičítaj. Přesně tak. A tobě, protože my jsme spolu, že jo. Jakože. V uvozovkách. Jsme... Tak. Největší halus toto. A to komu se stalo, že jo? To komu se stalo? To prostě nebylo ještě na žádném YouTube, kámo. To je úplně první video z takovýhle... To je tak sakra originální video, to sa jim... My ale prostě v něčem úplně první video, to je, kdyby jsme natočili úplně co ještě na YouTube nebylo a je to úplně sakra první. To kdo měl? Bacha, bacha. Ještě to můžem prohrát. Tak když tvoje ulti nadá toho, když ta tvá ulti nadá Broka Derela na ránu, tak to je největší. A koukejte na tu závěrečnou obrazovku, když tam vyhrajem. Čumte, já jsem tam sám a pak je tam Philos s tím Leo a s tím Lukem. Čumte, a ten Luky, kde je? Kubík, Philos, tady je Just Max, Pato, Luky Bláto, Mar, bot 8000 a Pates, tam nikde není ten Luky. Kamo, ale já ho vidím. Já ho vidím, když teďka chci pozvat nějakého dalšího, tak já vidím, že je Luky v mém týmu, že jakože v té friendly game, ale není vidět. Já nevím, ale kde je? No jasný. Kámo, what? Dal bych poslední hru, protože to je sakra velký halus. A jo, to je fakt sakra velký. Takže ono, oni se vlastně bugli sola, se bugli do duo, podle mě. A vůbec, čumte, máme všichni tři legendu. Já vůbec nechápu, co se teďka tady stalo. A vůbec nevím, jak se to prostě mohlo stát, protože my jsme prostě hráli a najednou čau a byli jsme tři, že jo. A vidíte, já mám teďka pět pavrů a Philos má jenom dva, protože teďka je to nejspíš, že já jsem zase s Lukem v týmu. Tak to třeba lituju ty týpky, třeba Spitfire, kámo, lituju, který s náma chtěl hrát a nehrál. Dobrý. A vidíte, my jsme prostě nesmrtelní. Teď se zase spawne Philos a zase jsou dva, že jo? Kámo. Jak víte, lidi, není to žádný troll. Zatím tady to bych fakt neuměl udělat někde ve Photoshopu nebo nějakém editoru, aby jsme takhle to. Tady to je fakt čistě. Vidíte, to je prostě nesmrtelný. Vidíte zase Spike, Crow a Leon, takhle. Really? Dělal něco dost výhodného a to kdybych o tobě věděl a potom bych odjel do heal zóny. Kamo, počkej, byl jsem v buši. Dobrý, jsme druhý. Mně se vůbec nelíbí, jak tady chilluješ. Do healu. Že bychom vyhráli. Já se nemůžu prostě trefit to. Já jsem vyhrál. Volná abilitku. Sakra. Jak má ten range? Asi jsem byl v keři. A další druhý, první místo, další win. Tak snad nám Wi-Fi dneska dopřeje. Jo, on se tady hodně hraje Barley, co jsem tak viděl. A tak pojď. Oj. Mě má na dostřel, ne? Stefan, jsme první a máme to.
Máme 9000 pohárků. Ty na nás trasej dost, ale nesmí se od nás nikdo odpojit. Oh, my jsme překonali gamera. Tak teď jsme předhonili reálního gamera i české legendy, hej. Tak jo lidi, pokud si tyto videjko líbilo, určitě můžete zanechat like, dejte tady 5000 lajků a natočíme podobný nebo další nějaký bug ve hře Brawl Stars. Mějte se krásně, sdílejte video mezi všechny své kamarády, mějte se krásně a u dalšího videjka zdarec.